Čauko lidičky, my vás vítáme u našeho čtvrtého videoblogu. Jsme ve škole a dneska to bude pěkný speciál. Ve škole děláme takovou akci pro zástupce škol. Děláme kretény v šatně. Je to naše třída a oni nám dělají šatně. Tam můžete vidět, zaberte. Kameraman, zaberte. No a dneska tu budeme mít hosta. Je to Míša a něco nám poví o sobě. Takový náš lidi, jako musí dělat ten... Hobbitům se přidávají potína. Přesně, to je nějaký druhý hobbit a... co nám povíš o sobě, Míša? Mám rapáky, to důležité. Tak to má být. Třeba z lyžáků nějaké zážitky nebo tak. Jasně, třeba na mě zážitky, podej mi trenky. Kdo se tě na to ptal? Ty. Měli jsme tam parky, byli slušné. 70% vody, 30% masa. Jo, prostě. Co jsi stýpl? To je frér prostě. No, ne, to byla dva sračka. To si jinak nedá. Víš o tom, že tvoji rodiče se na to můžou dívat? A jak to si zjistí? Já jim to pošlu. Znáš moje rodiče? Jo. Jo, já jsem je viděl kupovat. No, Já se stál upoutlu a díval si se s náma. Tak musí. takže... Řekneš nám nějaký vtip, ty nám furt povídáš nějaké vtipy, tak... No já nevím, jako... Na co jsou autorská práva, co by mě zažaloval YouTube. No a co tak? My tam dáme autora. Tak jo, tak že přijde babička za Aničkou. Anička se ptá babičky, babičko, jaký byl komouši? Zlatí nebo červení? Babička odpoví, zlatí děvenko, zlatí. Tak ještě jeden, že jo. Blondýnka večeří s mužem a muž se ptá, zase z konzervy? Zase. No a tam bylo napsané pro našeho miláčka, byl tam hezký obrázek pejska. Přichází ten největší krysář všech dob. Krysářkou! To máme, čau čau. Teď, kdo se podíval na obrazovku, tak je krysář. Jste všichni Písk! krysáři. A to se teďka otočil, je právě krysář. No, všichni. A je tu hodně lidí. A nejsi z toho nervózní, Toma? Mně to nevadí. Ne, Naše Naňka testovala, moc krysařů mezi nimi není, takže... se neboj. Písk? A Já vidím všechny, jako abych to řekl. pejskaři, jakože jsou největší nepřítel. Krysařů, ano. Nenávidíme. A co o sobě povíš tomu? No, se povím. Je to krysář. Mám rád krysy. Už mám 2 krysí kožičky. Z toho jeden je... A nenávidím pejsky. A proč nenávidíš Proč ne? pejsky? Já mám třeba pejsky rád. Protože mi kradou práci a jako bez krys to nejde. Ani měsíc. Ani měsíc. A prostě. Tak pořádný výraz. Pořád existuje úřad práce pro krysu, ne? Ne? Už Fišek přestal posílat peníze? Teďka vidíte, že Fišek Oni to posílá tu vezmou za peníze. nás, vole, a my budeme tak tvrdě. Tak my jdeme, jo. Čau. Oni to vezmou za nás. Takže like a boss, dejte jim odběr, jo, a čau. A kde jim nedá odběr je husa?